Dobrý den, vzhledem k tomu, že mě uživatel Fertos překvapil tím, že se mu líbilo moje ojedinělé video o sovětských a ruských filmech, přidám tedy ještě jedno. Co se týče videa o filmech číslo 1. Ano, na úlož to je jak osamělá plavba, tak v ostře sledovaném pásmu, dokonce s původním vynikajícím československým dubbingem. Jen abyste nebyli zklamáni, jedná se přece jenom o starší filmy. Pár dílů Spetsnaz je tam také, ale bez titulku. A pochybuji, že v dohledné době tento seriál nějaká distribuční společnost zakoupí. Dnes si popovídáme o dvou odlišných ruských seriálech. Ono to vzniklo už před delší dobou a původně jsem jej nechtěl ani zveřejňovat, ale když měl Ferto zájem a mě ze sběru materiálu o kozácích už jde hlava kolem. Takže si dáme přestávku. Tak si pustíme toto starší audio někdy ze začátku jara. Toto není běžné historické video, na které jste zvyklí, zobrazuje moje současné rozpoložení a ruskou filmovou a televizní tvorbu. Tak, dnes jsem si zakoupil láhev vína s tím, že si vyliju jako váza a budu sledovat nějaký film či seriál z produkce toho Impéria zla na východě. Moje volba padla na čtyřdílný seriál Pevnost Badaber, tedy v originále Krepost Badaber. Anotace byla zajímavá. V roce 1985, kdy zuří válka v Afghánistánu, pronikne agent GRU do základny mujahedinů na území Pákistánu a zjistí, že je tam i skupina sovětských zajatců, které muslimové využívají jako otroky. Rozhodne se naplánovat spouru a útěk za hranice. Měla mi asi zrazit věta podle skutečných událostí. Vím, tohle se lepí na každý druhý americký film. Nějak jsem nepochopil, že tohle Hollywood není. Samozřejmě při sledování podvádím a přetáčím nudné milostné scény. Vše vyvrcholí ve čtvrtém díle, kdy se podaří špionovi stmelit vyčerpané zajace a vyvolat spouru. Navíc tomu zajmout agenta CIA, který se z nějakého důvodu také po pevnosti poflakuje. A zde následuje to, co umí ruská filmová škola snad nejlépe. Poslední zoufalá bitva, kdy vyčerpaní muži čelí obrovské přesile. Fandíte každému zvlášť, znechuceně zatnete zuby, když padne k zemi jeden z udatně bojujících zajaců, zasažen profesionálním odstřelovačem, které má hlavní islámský záporák k dispozici. A pomyslíte si něco o podrazáckých Američanech. Marně někde vzadu v mozku rozum křičí, že jste zase skočili ruské propagandě na špek. Do poslední chvíle věříte, že zoufale bránící se zajace vysvobodí úder sovětských jednotek a ti dobří chlapi se setkají se svými rodinami a dětmi. O chvíli později hledíte s vytřeštěnýma očima na obrazovku, na které defiluje nápis. Jejich oběť zachránila tisíce dalších životů. Zachrana nikdy nepřišla. V krku máte nějak staženo a v očích podivnou vlhkost. Tohle se mnou opravdu zamávalo. Z toho šoku mě může zachránit jen další seriál na úrovni Kobry 11. Kdy všechno dobře dopadne. Ku podivu tu jeden je. Seriál Družina. Nádherná historická pohádka, zřetelně inspirovaná seriálem Vikingové. Družinu, kterou ruští historici už tisíckrát prokleli. Ale pro běžného diváka nabízí efektní bojové scény a co je důležité, šťastné konce. Žádné hlavní hrdina ubít na smrt přesilou jako toulavý pes. Nakonec přijde záchrana na poslední chvíli. Vždy se najde někdo, kdo mu pomůže a ozdobí kameru efektními stříkanci krve. Příběh je jednoduchý. Pár mužů z družiny novgorodského knížete má vypátrat a zajistit bezpečnost chlapce jménem Saša. Samozřejmě, že jsme hned upozorněni, že jde o kněžice Alexandra, který do historie vstoupí pod jménem Alexandr Nevský. Ano, podle ankety nejslavnější muž ruské historie. Pravda, na záhda mu v anketě dýchal nějaký gruzinec s přezdívkou Stalin. Člověk se uklidní při svištění mečů a tím, že hlavní bosové dostávají na budku ve velkém stylu. Ano, seriál je levný, takže známý vtip z ruských internetových fór zní, proč mají němečtí rytíři jenom jednoho koně? Protože navíc produkce neměla peníze. Je tam hromada klišé, ale těm Rusům to nějak promíjíte. Ta sbírka záporáckých ksichtů je skvělá, zatímco v seriálech u nás uvidíte stále stejné obličeje. Takže pokud chcete příjemný večer, doporučuji seriál Družina. A na tu propagandistickou Krepost Badaber se radši nedívejte. Mohlo by se vám stát, že byste ji už nedostali z hlavy jako já. Dole máte odkazy na seriály na YouTube, kde jsou oficiálně ke zhlédnutí, jen s reklamou. Bohužel v ruštině. Lze tuším zapnout automatické titulky.